Po návštěvě stupňovité pyramidy staroegyptského krále Čosera se vydáváme do nedalekého podzemního Serapea. Jen pár metrů pod pouštním pískem se nachází masivní chodby s výklenky vytesanými ve skále. Procházíme kolem víka od sarkofágu. Stop! Všimli jste si toho vypoulení na víku? Ne? Tak se vrátíme. Ano, toto vypoulení nám dokazuje, že víko bylo vyrobeno na tomto místě. Předpokládám, že toto vypoulení již neuvidíme. Se stejnými vypouleními na kamenech jsem se setkal také v Peru a Bolívii. To dokazuje, že víko bylo zde vyrobeno a nikoli dopraveno z kamenolomu od Asuánu. O těch vypouleních na kamenech se zmiňují v 8. dílu této videosérie. Serapeum objevil v roce 1851 francouzský egyptolog Auguste Mariette. V tunelech se nachází vchody do 24 vytesaných komor, ve kterých je umístěno 23 obrovských sarkofágů. Tento podzemní tunel je přes 300 metrů dlouhý a je v hloubce 12 metrů. Tam je to nádherně vidět, to jsem viděl na filmu a ten je osvětlený. Ano, víko u vchodu bylo určeno pravděpodobně pro tento sarkofág. Když pán Auguste Mariette tunel objevil, byly tyto výklenky zazděny a byly na nich připevněny kamenné desky. Původní malba znázorňuje, že víka sarkofágu byla ještě zatížena kameny. Zdá se, že tehdy chtěli větším zatížením víka docílit většího tlaku v sarkofágu. Všechny tyto výklenky jsou o metr hlouběji než samotné chodby. Z bezpečnostních důvodů dostalo několik výklenků novou ocelovou konstrukci, která slouží jako ochranné opatření proti zřícení stropu. Tyto sarkofágy mají obrovské rozměry. Jejich váha bez víka se odhaduje na 70 až 80 tun. Samotné víko váží 20 až 25 tun. Každý sarkofág, včetně víka, váží 100 až možná 120 tun. Délka sarkofágu je 3,8 metru, šířka 2,3 metru a výška 2,4 metru. Některé sarkofágy byly hrubě opracované, jiné mají hladký, leštěný povrch. Pro nás je záhadou, jak se mohly tyto sarkofágy dostat z více než 800 km vzdáleného lomu v Asuánu. Podle egyptologie sloužilo Serapeum ve starověkém Egyptě k uctívání posvátného býka Apisa. Po smrti byli býci balzamovaní a pohřbeni v podzemních místnostech. 18. a 19. dynastii byly býčí ostatky pohřbeny v dřevěných rakvích v 6 hrobkách. Tyto býci nebyly mumifikovaní, ale rozřezány. Byl to syn Ramsese II. Shamwaset, který postavil první katakomby pro býky Apis. Ve velké galerii nebyl žádný býk pohřben.
Jelikož skutečný účel sarkofágu egyptologové neznají, vysvětlují, že v rakvích byli pohřbeni býci Apis. Mám několik otázek. Proč bík o rozměrech do 2 metrů a maximálně 1,3 metru výšky potřeboval tak velký sarkofág? Proč byly sarkofágy zazděny do země? Toto odporuje egyptským pohřebním tradicím. Proč byly tyto výklenky zazděné? Kde lze nalézt kamenné desky, které byly původně na stěnách výklenků? Informace z těchto desek jsou velmi důležité. Proč jsou všechny sarkofágy rozdílné? Sarkofágy jsou různě opracované, ale zevnitř je zpracování precizní. Tyto tzv. Vzduchové bubliny jsou mi známé z nevibrovaného betonu. Vibrování je nutné provést k odzušnění čerstvě namíchaného betonu. Pokud se toto neprovede, objeví se vzduchové bubliny. Mohlo by to být důkazem, že sarkofágy byly odlity zde na místě. Může to být odpovědí, proč přeprava z Asuánu nebyla nutná. Víka sarkofágu jsou vzduchotěsně uzavřená. Směděnými nástroji, které tedy měli Egypťané k dispozici, je takovéto provedení nereálné. S jakým účelem umístili Egypťané sarkofágy na toto místo? Účelu jejich použití naznačuje skutečnost obrázku z doby objevení Serapea. Na obrázcích vidíme víka rakvy, která jsou zatížena několika vrstvami kamenů. Větší váha víka měla pravděpodobně zamezit případnému úniku plynu ze sarkofágu. Tenkrát již byla v Egyptě známá fermentace zemědělských odpadních produktů. Je možné, že plynný metan byl produkován v sarkofágech pomocí procesu bakteriální konverze ze surovin obsahující uhlík a vodík. Metan se také dobře využít, ale o žádných dalších zařízeních na sarkofágech nemáme informace. Víme pouze, že tlak vzrostl v hermeticky uzavřených sarkofácích. Vlivem zvýšení váhy vík sarkofágu se zvyšuje i tlak na stěny sarkofágu. To by mohlo způsobit, že žulové stěny budou mírně zářit, ale to se mi nezdá použitelné. Je známo, že pod tlakem a rozpínáním produkují žulové stěny elektřinu. Můžeme si připomenout piezoelektrický efekt, ke kterému dochází v krystalech křemene, které se nachází v žulových stěnách sarkofágu. Dovedu si představit, jak velkou energii můžeme tímto systémem vyprodukovat. Pro zapálení plynu s malým krystalem křemene v zapalovači se vytvoří 1500 voltů. Tyto sarkofágy váží 100 tun a nikoli pár gramů. Na místě se údajně nenašly žádné elektrické kabely. Pro zopakování, tlak uvnitř sarkofágu se zvyšuje, žulové stěny se roztahují a tím se vyrábí elektřina, která okolí ionizuje. Jako odborníka na EMC a ochranu před bleskem jsem se zajímal o blesky a osvětlení při zemětřesení. Při zemětřesení, kdy se o sebe třou vrstvy zemské kůry z žuly, dochází k bleskům, které osvětlují oblohu. Na internetu můžete najít obrázky osvětlené oblohy před a během zemětřesení. Jinými slovy,
Když se tlak uvnitř sarkofágu zvyšuje, žulové stěny se roztahují, vyrábí se elektřina a okolní vzduch se ionizuje. To také vytváří osvětlení oblohy. Škoda, že při návštěvě Serapia je čas omezený pouze na pořízení pár fotek a natočení videa. Bylo by účelné, aby mimo egyptologů tyto sarkofágy prozkoumali i technici, pak by mohl být konečně odhalen účel těchto sarkofágů. U tohoto sarkofágu vidíme, že bednění nevydrželo tlak kamenné hmoty při odlévání a kamenná hmota se vypulila na venek. To je další důkaz, že sarkofágy byly odlévány zde na místě. Po zhrnutí všeho, co jsme zde mohli vidět, mám osobní názor, že sarkofágy byly odlity zde na místě a nebyly přivezeny od Asuánu. To objasňuje, že v době, kdy již bylo známé odlévání žuly, nebyla nutná doprava z kamenolomu. Nebo která vyspělá civilizace zanechala Egypťanům toto dědictví. Toto je jediný neumístěný sarkofág. Jeho výkoj je zde. Co si myslíte vy, za jakým účelem byly sarkofágy zhotoveny? Série videí o tajemství Egypta, jako je tento, je časově náročné. Chcete-li můj kanál podpořit a slednout další zajímavé filmy, najdete informace v popisu tohoto filmu. Life is only 5 years sufficient for him.